Takže čau, ahoj. Zdravím tě. Zdravím vás u dalšího traktor vlogu. Psali jste si, ať uděláme něco z údržby. Tak zrovna mě to tak vyšlo pěkně počasím, že nějakou údržbu spíchnu. Třeba namazat tam rolny na postřikovači. Tady na John Deere křížky. Takže to uděláme. I pávy nám chodí. Jinak nám tenhle týden docela dost začalo pršet. Myslím si, že nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že za týden asi nějakých 80 mm. Což je celkem dost, když za měsíc nespadla skoro ani kapka, za dva měsíce možná. Takže nám to splavilo trošku kukuřici. Tam vlastně máme zase to i pelušku, tak to taky trošku sfouklo, spláchlo, takže... Ale jako nebylo tak hrozný, nemuselo se uklízet, bylo dobrý. Celá v pohodě. Takže asi tak. A teď si odevřu vrata, tady u kolny, dám to tam, protože čas prší, pak zase bez deště, pak zase prší a potřebuji chodice schováme, dáme to do halu tady. Jdu to namažem. Povíme si taky, co se dělo tenhle týden. Ať jste v obraze. Jestli všade si tady rozsvítíme. Bum, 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 bum. Tak. Jo, tady jsme na kukuřici, jsme tady měli půjčenýho John Deera 6820 od Hamzy. Nebo od Hamzy, od... No, myslím, že Hamza. S Kůnem, sečkou. S Maximou, který zasel pár hektárků. Jsem snad spokojený. Mě zajímá. Asi sem zajedem s John Deerem. Pomáznem to. Lépe, aby nám vyšly pěkně křížky. Zouvat. Tak, jeď. Šikovnej. No, jde mi hlavně o tyhle dva křížky na té nápravě, ty potřebuju namazat. Zbytek jsem mazal. To tak týden. Tak do přejedu. Ečko. Ej, tam je ono, teď to bude akorát. Jo, hovnou. Budu se po co hovnou. Budu se cílnem. Jen tak cítně. To mohlo být ono, ne? Já nebudu furt běhat. Jo, ne. To tím nechám nastartovaný. Jdu do kávky. Namáznu ho. Přehánět, aby jsme nevycmakli. Příškůky. Hajzdíky. Vyběl. Yeah.
to bude rychlý dneska. Blázneme. Tady. A no tak. Vždycky, když to zaprská, tak jednou dvakrát šťouchnu. Bych chtěl namazat tyhle rolny. Tohle hajzdíka namáznu. Už tady jsem, to jsem taky nemazal. Ale tuhle rolnu. Já jinak jsem všechno mazal, je to tak. Ne, týden. A pak už jsem se nedostal na tyhle rolny a na ty křížky. Mázám jenom tady na těch ramenouch. Vezmu z vrchu. Tak dáme si dolů žebříka. Se leze tak na prd. Kouká mi zadek zase, ale to je hrozný. Tak, No hlavně bezpečnost práce především. Takže takhle. Tak. Bolí mě ruka. No, jinak děti už jezdí. S děčím už vyhrnuje Aleš. To je 96 kravín. Chlapi z Agrozetu přijeli, přivezli už originální díl, tak, takže čistě teoreticky už nám Taliánci premávají, že dobrý, dali ho tam, on to pak zašel zase. Nebo takhle, mrdla mu tam zase hadice na zajišťování lžíce, příslušenství, taky jí měnil, ale prindala mu tam zase furt něco z té kostky. A to vám když tak řekne při nějakém vlogu on, to se nebudu tahat. No, to by bylo. Jo, tohle jsem chtěl jsem namazat. Křížky, rolničky. Dneska jsem měnil s kolegou z dílny, jsme měnili tohle lano na téhle houpačce. Jo. Je vlastně uchycený tady. Tady. Jo, a vyrovnává to do té roviny, jak už jsem ukazoval na tom komfort terminále, vyrovnává to tu vejšku těch 88 cm nad porostem. A pak když to zvedám, tak nějaký metr 25. Zase nad tím porostem, nebo do 1,25 výšky se to zvedá. Jo, tak to jsme měnili, jsme objednávali z Agria. Tady jsem si dodělával světla, ledkový. Protože mám vlastně tohleto. Protože kvůli řepce se stříká v noci, tak ty trysky jsou strašně špatně vidět, když na tom traktoru nějaký osvětlení je. Ale tyhle ty žourátka jsou nic, tak jsme sem dali ledkáče, mám to pěkně nastavit, teď jsem to teda rozladil, nastavuju si to na to rameno a pěkně je vidět, jak ty trysky stříkají. To hlavně, aby to pěkně dělalo ten trichtýr, abych to viděl. No, minulý rok jsme vlastně měnili tady to hlavní lano, no, to vydrželo nějakých 19 000 hektarů, takže tady s kolegou jsme to měnili, myslím, že jo, minulý rok. Tam se vlastně měnila i ta průchodka, tam je pružina, ta byla taky praskla, tak už jsme taky měnili. Myslím si, že už je znova praskla, že ta průchodka je prodřena. Pak tady ty teleskopické tyče, nebo tlumiče, se taky měnily, jsou taky vyměněný. Pak se měnilo, co se měnilo, tady je vlastně to druhé světlo. Pak se měnilo, vlastně se nic moc neměnilo. Pak tady ty bajonety. To mi měnil tady servis,
Říkali, že se to dělá po dvou letech, nebo po jaký době, to už nevím. No, ty hajzle, ten bolševický. No jasně, spadneš tam, ale vyndat už nejdeš, jako vážně. No, tak tam prorvu, má prdele, no. Na mě si nepřijdeš. No jinak tady mám ještě sejto. Mám to teďkom vyčistěný. No tam asi nic nebude vidět, tam dole je vlastně míchání. Takhle trysky. Takhle cik-cak trysky míchá. Tady takhle, tady, jestli to bude vidět tady. Je na oplach nádrže. Tryska. No tady vlastně mám vodu. To mám poloviční, tady se vejde, myslím, že 200 litrů. To mám staženou hadici vlastně tam dolů k ekomixéru, můžu taky ukázat. No, tady je vlastně tažená hadice semka. No, tady mám hadici kohout. To by měla být většinou plná, neměla by se jezdit prázdnou podle předpisu. Podle předpisu by měla být ještě jakoby čistá voda, jakoby zvlášť. A to mám tady. Takže jakoby dvě nádrže s čistou vodou byste měli mít. Co nás učili teda na školení, si to dobře pamatuju. Takhle. Takže to mám. Tady to mám plno, to nepoužívám samozřejmě. Tohle používám. Když třeba není dovoz vody a zbývá mi pár hektarů nebo hektar, dva. Záleží jakou dávku, tak si to přepustím, domíchám si i postřik. Že to je docela dobrá věc u toho. Jsem rád, že jsme konečně namazali ty křížky. Jinak už teda bych měl mít v červnu, bych měl dostat nový traktor, už je vypsaný výběrový řízení. Už jsem koukal i na specifikaci. Takže jsem na to zvědavý, no. Co to bude. No, co já bych vám víc k tomu řekl, no třeba ještě Aleš, oni teďkom vyhrnou hnoje. Zase prší. Vyhrnujou hnoje. Tady, jak už jsem říkal, třeba mám z toho ještě něco natočí. Myslím, že by mohl. Uvidíme. Řeknu vám něco víc o tom manipulátoru. Já teďkom, jak říkám, no. To jsou prše. Včera jsem damoval ještě kukuřici. Ještě než vzešlo, ještě jsem tam něco do toho dával. Takže to bylo docela marast. To jsem dělal. Jinak ještě jsem damoval oves ječmen. Já se podívám, co jsem dělal. Kalendáři s koníčkama. Jo, veš, v neděli jsme sbírali s Alešem kamen. V sobotu jsme vlastně stříkali tu řepku. Pak už jsem stříkal jařiny. Takže jako teďkom té práce na to stříkání je dost. A měla by se znova stříkat tráva na semeno. A zase jařiny, si myslím, a kukuřice damovat už. A podle mě za chvilku začnou už brambory, protože jsou zasázený, že začnou i brambory, podle mě. No, já dojedu asi tamhle za Alešem, jestli bych chtěl něco naložit. Nastartuju. Jinak teda teoreticky, já tenhle týden jakž tak bez problému, jo. Alešovi se celkem bych řekl, taky jako zadařilo. Ale furt to není ono, furt to merlo ještě schází, no. Tak uvidíme. Tak. Takže jako, jsme rádi za ten déšť. Akorát jednu chvilku to vypadalo, bylo to fakt hodně prudký. To bylo takový napřed, ale teďkom už se to umoudřilo, je to fakt teďkom takový pěkný deštíček, který se vsakuje. Takže jako super. Příští týden už vlastně se pojedou žita, v neděli by měly začít sekat, takže už se odběrem žita, to mě se asi netýká, protože a poněvadž budu stříkat ty kukuřice a ty traviny, takže si myslím, že na mě se budou týkat až pak senáž, asi na hrnování, doufám. Jak se na to můžu zvysoka vyprdnout. Takže tak.
že já se s váma rozloučím a předám slovo Alešovi, který vám něco řekne víc o těch manipulátorech, co se dělo, nedělo. Na komentáře teď odpovídat nebudu, nebo nebudem, budem odpovídat zase až při dalším vlogu. Jenda už by měl vlastně teď v neděli nebo v sobotu říkal, já budu vydat, tenhle vlog vydám v sobotu, takže Jenda by měl v neděli vydat už s vrtačkou něco, takže na to se můžete těšit. A já se na vás budu těšit u dalšího vlogu a předávám slovo Alešovi, takže se mějte a u dalšího vlogu čau, ahoj. Čau, já vás teda zdravím, nebo navážu na Ondru a ten traktor vlog s tou jeho údržbou, co mám natáčel, jak vlastně tam maže ty křížky a dělá si tu údržbu. My jsme dneska pokračovali ve hnojích, protože teda, jak vidíte, tak už nám ta žlutá mrška jezdí. V úterý myslím, jo, v úterý tady byl servis, který přijeli chlapci z Agrozetu Kořimovskýho, přišel jim díl z Itálie, tak vlastně se to vyměnilo, opravilo a já jsem, jo vlastně jo, v úterý tady byli, já jsem ráno nakládal ze škodovku kukuřici tady z jámy, co se skrývalo, tak se to vezlo pryč, tak se to nakládalo škodovkou, pak vlastně přijeli, tak se to tady opravovalo, pak přijel i zároveň servis na medlo, tak z medla jediný, co se nám podařilo, sundat lopatu, která na tom byla, jinak teda medlo stále nejezdí, což je škoda, ale aspoň nám jezdí tohle. Tak jsem s tím jel v úterý odpoledne přihrnout kompost, protože jsme chtěli jít ve středu na hnoje, do Litochle. No a ona mi tam ve středu, tady jak je vepředu vidět ta zeleno-černá hadice, tak tam mi zinkla hned v úterý. Že jako takový nic moc, tak ve středu ráno jel vedoucí do Pařimova pro hadici, tak se měnili hadici, tak to bylo dobrý, jak jsme začali dělat hnoje. No a já nevím, před obědem, já už jsem to pozoroval během dne, že jsou prostě, kudy jezdím v kravině, že jsou kapičky voleje, i si toho všimnul kolega, tak mi to taky říkal. Tak pak jsme na to po obědě, před obědem a po obědě už jsme na to koukali, po obědě jsem to hned umyl, aby bylo vidět, kde to teče. A ono, jak tam dávali ten kříž, tak tam dávali měděné podložky, které tam v podstatě neměli vůbec co dělat. Tak, ale dostali to k tomu, že jo, tak to tam dali, ale oni tam nepatřej, tak jsme je vyndali, nebo jsem to tam rozebíral. Jednu jsme vyndali hned po obědě a jeli jsme pokračovat na hnoje. A zbytek jsem vyndával, ty další dvě jsem vyndával po hnojích. Takže teď už to v podstatě by nemělo kde týc. Takže snad už to bylo dobrý, takže včera jsme měli ještě takový srandy těch hnojů. No a dneska teda pokračujeme, no dneska jsme vyhrnovali tady porodnu, starý kravín 96. A teď to teda staleme, no máme tady krásnou promoklou slámu, ale je potřeba to taky sdělat. Taky bereme právě sem, do té porodny, na ten začátek, i do toho výběhu i budem potom dávat, ještě budem hrnout výběh. Já už jsem teda vyhrnování nestíh, tak říkám, že já to natočím tady, aspoň tohleto nakládání slámy, ať vidíte, s čím tady staleme. A hlavně, že ať vidíte taky, že už nám tady ta žlutá mrška jezdí. A budu doufat, musím teda zaťukat. A budu doufat, že vydrží, protože říkal kolega, že mu říkal agronom, že půjde v neděli sekat, když bude počasí. Takže my bychom asi v pondělí začali na jámě žita konečně. Takže snad to půjde, no. Takže nevím, no. Snad to vydržíme. V záloze máme teda ještě pojízdnou škodovku. Takže když tak ještě máme škodovku, no, uvidíme. Senáže už se taky blížej. Říkal Ondra, že by mohl jít nahrnovat, potom po těch senážích ty žita, že se asi týkat nebudou. Tak jedině kdyby neměl, kdyby bylo už ošklivě po neděli a to, tak asi by ho dal agronom na šlapání, na která si myslím, že bude asi fakt stříkat. Což teda jako celou obdivu, že to ještě zvládá, protože myslím si, že už stříká pomalu 2 měsíce v kuse.
jaká občas takhle ten kamen, že se bere, jinak teda fakt furt postřikovač. Což teda jako já tady mám aspoň takovou trošku různorodější práci, že jsem vlastně v pondělí jsme byli vlastně s jedním kolegou pačkou uklízet jámu, tak to jsem měl zapřežený fekál. Pak jsem teda jel, že pršelo po těch deštích, tak jsem jel do Čihova umývat bláto, splachovat, co jim to tam vyšplouklo zase to, silnice jim tam spláklo, no, měli bláto na silnici z polí. Tak jsem to tam jel umývat fekálem, technický služby vlastně z vesnice, co tam mají, tak ty to za mnou ještě rozmývali košťatama, tak jsem to tam víckrát splachoval. Takových much tady. No a tak tam jsem vlastně v pondělí odpoledne ještě měl silnici po těch deštích, že zase klasika, prostě dešť a jak je to v Čejově, prostě jak je Čejov v Dolíku, ze všech stran prostě pole, tak stačí jedno pole načechraný a čerstvý, nevzrostlý a je to tam zase, jo, takže tam jsem v pondělí to měl, takže jsem měl jako různorodější práci, že jo, v úterý ráno na Škodovce, pak vlastně člověk skáče okolo těch manipulátorů, jo. A pak ve finále zase tady na manipulátoru ty hnoje a to stlaní a to, takže furt je tak ta práce taková jinačí, jo, oproti tomu stříkání, no. Tak teda doufám, že už práce bude, no, že k té práci furt budeme mít tohleto žlutý děči. Protože merlo se furt nedaří opravit, tam už se měnily asi dvě nebo tři součástky a furt to prostě není ono, tak teď jsme vyndali další, nějaký ventil na ty řídící liště, na ty vstřikovací liště, tak. A tak uvidíme, jestli to nějaký redukční ventil nebo já nevím, co to přesně je. Prostě nemá to tlak v palivové soustavě, takže buď je problém v elektrice, že se nedovírají trysky, nebo prostě, že to je někde něco přivodevřenýho, anebo teda bude problém na motoru, no, tak uvidíme, jestli na to přijdeme nebo nepřijdeme, a co bude, co nebude. Kde máme kolegu, kde se zasek? Máme nějakou super vůz na to, upravený starýho Orala nebo starý sběrák. Takže nám ho ještě snížili chlapi na dílně na přání, aby se nechal zajet dovnitř. Tak ho tahá ze 70, aby se tam vešel, ale nějak nejede, tak se mu nechce. Kolik ono je hodin? Já tady mám hodiny vlastně tady. 10.30 po 11. Za chvilku máme oběd, tak to snad do oběda nastaleme. Kdyby ne, tak hned po obědě a pak nás teda ještě čeká vyhrnout ten výběh těm kravám. A už jede. Tak se můžete podívat na Zetorka. A já už se s váma asi rozloučím, nebo nemám v podstatě co, nebo jestli chcete se ještě pojat, tak ho naložíme. Teď to nemáme teda zbytečně krátký to video, ale já už asi ve finále nevím, co bych vám mohl víc říct, jako defekty jsem vám snad řekl všechny, na nic jsem nezapomněl, snad, ono jich zas tolik nebylo, práce je taková, tohleto nezáživná. Že bychom pro vás pak mohli natočit nějaký pěkný záběry z té jámy, z toho žita. Protože to jde krásně rozhrnovat, je to pěkná jáma tamto. To nás bude i bavit. Nebo aspoň mě teda, nevím jak zbytek. Bych vám tam na ty jámy klidně mohl natočit. A je teda škoda, že se Ondra nezapojí. Jsme tak jako měli vymyšlený, že pokud tohle nepojede, takže já budu rozhodovat se Škrovkou. On by si vzal John Deere, svého školního, s kterým se šlape. A šel by na
na rámu šlapat. Nakonec to teda bude asi trošku jinak. Nejspíš bude šlapat jeden kolega z dílny. Podle toho, co říkal. Takže... Protože školáci, vždycky chodili školáci, ale školáci nejsou. Teď konc mají koronový prázdniny, nebo jak bych to nazval. Teď se akorát vrátili čtvrťáci do škol, což teda si sami víte. A ty nám šlapat nepůjdou, že? To chodili třetíáci a druháci a to, že jo, když měli papíry, ale čtvrťáci už ne. Je vidět to řepkový pole, že jo, tak tam jsme vám natáčeli posledně, že jo, jak měl Ondra píchlí to kolo, tak vlastně, že jo, tam máme litochleby, tam je naše druhý jakoby středisko, takže aspoň vidíte, že tu máme kousek do těch litochleb odsaď a máme tady odsaď pěkný výhled na celý město, no. Tak vysoko, ale vidíme daleko, no.
vylez ven, ukázal bych vám, jaký byl problém u manipulátoru, co tam bylo špatně, co tam teklo, ale to vám teď ukazovat nebudu, protože se mi vůbec do tohoto marastu, co tady je, vůbec se mi sem nechce, takže se na to asi vyprdnu, ukážu vám to příště, je to tady to finále. Já vám tam přidám ještě třeba fotku k videu nebo to, takže tam budete mít ještě tak fotku toho dílu, co nás tady v podstatě 2 měsíce zlobil, nebo měsíc a půl určitě, takže se můžete podívat, co to bylo. Hadice, to je jasný, že jo, to je z toho, ale tenhle kříž vám tady schválně ještě vyfotím, ať vidíte, no. Takže u dalšího traktor vlogu třeba si zase uvidíme, uslyšíme, že se mějte, ať se vám daří, ať nemáte takovou smůlu, jako máme my, nebo jak jsme měli, byly samý defekty, tak snad už jsme to prolomili oba s Androu, a ať se vám daří, nám tam taky bude, takže u dalšího traktor vlogu čau.